Ach jo, to jsem to zase přehnal. Podívejte se, co všechno jsem teďka koupil. A jenom taková vložka. To všechno, co tady vidíte, je zhruba za poslední asi 2 měsíce různých nákupů. Takže nebojte se, není to se mnou tak hrozný. No, i když to vidím, tak možná je, ale to neřešte, takže uvidíte všechny tyhle sety, co jsem koupil, taky to bude o minifigurkách, ukážu vám tu svoji vitrinu, kam ty minifigurky zařadíme, trošku to tam možná i přeskupím, protože samozřejmě mi zase dochází místo, takže to je dnešní vlog, těšte se a já jdu na to. Jako první tady dám stranou tyhle minifigurky Star Wars, pak pár z těch minifigurek z Animal Crossing a tuto minifigurku, kterou mám z Lego Storeu, to je v tom převleku 2x3, to je do té mojí sbírky minifigurek, tak tam půjdu za chviličku k té vitrince a to vám všechno ukážu, ale ještě vám ukážu, co jsem koupil v Alze, to je tento set, která už je tady jenom prázdná krabice, to jsem taky koupil v Alze za docela dobrou cenu a ten už jste viděli i v Lego městě a z Alzy mám ještě tyto 2 setíky, to jsou březnové novinky, je to tento Polybag Speed Champions, ten ještě nemám postavený, ale ten potřebuju taky mít, abych zkompletoval tu sbírku Speed Champions a k tomu se váže i tato formule, podívejte se, to je taky březnová novinka, F1, další formule do sbírky, takže z toho úplně nemám radost a s tím souvisí ten nákup v Lego Storeu, protože mimo jiný tady mám ještě tu druhou formuli, kterou jsem nesehnal v Alze, ale tu jsem sehnal právě v Lego Storeu, takže tyhle 2 formule tady mám jako tyto 2 novinky březnový, no neříkám novinky, ale už je to vychází ten vlog trošku pozadu, takže není tak horká novinka jako v tom březnu, ale tyhle 2 formule jsem ani nestreamoval, ani jsem je zatím neskládal, protože upřímně řečeno do těch formulí se mi moc nechce, ale mám je tady, prostě až budu mít na to chuť, tak je složím a dám je do té sbírky. Tak, co tady mám dál? A to bych asi vybral tohle z toho Harryho Pottera. To jsem koupil kvůli tomu krásnému modrému autu. Slyšíte, že už tam nejsou žádné pytlíčky, protože tohle auto jsme skládali společně na streamu. Tam si můžete všimnout těch šílených minifigurek, nebo já bych tomu ani neřekl minifigurky, spíš fuj minifigurky, protože to vypadá úplně šíleně, to možná, kdyby jsem Lego nedalo, tak by je udělali líp. A kdybych to auto ještě měl jenom tak nějak v rychlosti zhejtit, tak podívejte se na tu modrou, že vůbec není konzistentní, že tady to je taková třeba trošku zažloutlá, prostě nevypadá ta modrá úplně všude dobře. A taky, když si všimnete tady té přední samolepky, tak ta modrá vytištěná samolepka je prostě jiná, než na který je to takhle nalepený, tak to taky nevypadá hezky. A vzhledem k tomu, že tam bylo jenom pár samolepek, tak tohle už mohli potisknout a vypadalo by to mnohem a mnohem lépe. A taky se mi zdálo, že ty kola tomu nějak prostě nepasujou, tak jsem zkoušel tam dát trošičku větší, ale proporčně to potom nevypadalo úplně hezky, takže i když ty kola mi přijdou jako malý na to auto v tom poměru, tak jsou asi dobře zvolený, ale to nic nemění na tom, že to auto jako takový je pěkný, ale ty minifigurky, no ten výraz jejich hovoří asi úplně za vše. Takže už tady zbývá jenom tahle krabice, to vám hned za chviličku ukážu, vy co jste byli na streamu, tak už to víte, ale co jsem si ještě odnesl z Lego Storeu, tak to vám ukážu. A to je hlavně tady ten modrý kosmonaut, že ten mi určitě nesmí chybět ve sbírce. A kromě té formule, kterou jsem vám tady ukazoval, tak ještě jsem tam vzal tuhle Technik motorku, to je taky novinka a ta se mi poměrně líbí, takže tu bych chtěl taky složit dát do sbírky, když je to Technik, tak to vám ukážu potom ještě u té svojí sbírky, jakou tam mám ještě jinou motorku a pak jsem jako dárek, to jsem ani nečekal, jsem dostal tohleto, to nechci, tak to prodám. A tohle z toho modrého kosmonauta, to jsem neodolal a poměrně brzo jsem ho složil, takže tady ho můžete vidět v celé svojí kráse. Mně se hodně líbí a toho zařadím i do sbírky stejně jako to auto Ford Anglia z Harryho Pottera. Takže tady můžete vidět toho modrého kosmonauta, za kterého jsem teda velmi rád a je to úplně super minifigurka, nebo teda spíš Maxi, jak to nazvat. Prostě je to mega minifigurka a vypadá teda pěkně. A než se s minifigurkama a s novýma setama přesunu k té svojí vitrince, tak ještě jsem vám slíbil, že vám ukážu, co je v této krabici. A je to Lamborghini Countach, vidíte to tady, mám to vlastně díky vám, protože z větší části jsme na to vybrali společně na streamu, takže vám za to moc děkuju. Je to setík, který si nejspíš asi postavím sám, až budu mít někdy na to chuť, takže to se na to hodně těším, že to je jeden z mála setů z té řady Icons, těch aut, který mi chybí v tomhle měřítku, takže na to se hodně těším a ještě jednou vám za to moc
děkuju, že jste mi na to přispěli. A po cestě k mojí hlavní části toho, kde mám vystavené Lego, jsem vám chtěl ukázat ještě toto. Toto je škorpioní palác, on je hodně vysoký, tak tam se mi nevejde a říkal jsem si, že ho dám takhle trošičku bokem, když je to ten starší set a pořád přemýšlím, co s ním, jestli ho prodám nebo si ho tady nechám. On je docela takový jako veliký, vysoký, tak nevím, no uvidíme. A vedle toho vidíte tento krásný Ford T a ten má zase podobný problém, že je docela vysoký, takže tam do té mojí sbírky mi úplně nepasuje, tak jsem si tyhle dva setíky dal takhle bokem, takže to je jenom taková malá vsuvka. Když jsem toho docela dost nakoupil, tak taky něco musím prodat a to právě vidíte tady, to jsou všechno sety, kterých se zbavuju. Některé jsou nové, některé jsou z toho postavené, takže tohle dávám teďka na bazary a zbavuji se toho. A tady už jsem se přesunul k té mojí sbírce minifigurek tady u té vitrínky, takže tady vidíte Star Wars minifigurky, tady přibudou ty dvě nový z časopisů, tady ta jedna z těch kostýmů, budu jich mít tedy 10, to je super, a tady budu pokračovat s těma minifigurkama Animal Crossing, takže je tam jdu dát a asi vám to potom rovnou ukážu, abych to nezdržoval. Dvě minifigurky z časopisu Star Wars už jsou na svém místě, tady si můžete prohlídnout všechny Star Wars minifigurky, co tady mám vystavené, takže už jich je skoro 50, nebo respektive 49, jedna ještě chybí a pak už začnu plnit tady tu vitrínku, kterou už mám tady připravenou dole, dalších 50 figurek, takže to bude docela jízda. Taky jsem tady teda zkompletoval všech z těch 10 minifigurek v rozměru 2x3 kostky, to vidíte tady. Ještě jak vidíte, tak občas mi chybí někde třeba ruce v té barvě, nebo tady i nohy, tak to ještě dokompletuju, až prostě ty nohy seženu nebo budou k dispozici. A hned pod tím je tady tahle série, kterou sbírám, jsou to ty figurky Animal Crossing, mně se hrozně líbí, jsou to takový roztomilý figurky a mám jich nějakých asi 14, myslím, že jich je tady a celkem je jich dohromady 30, který můžu mít plus minus, takže postupně to budu prostě kompletovat, jak to seženu. Takže to se mi hodně líbí a můžete se takhle ještě jednou podívat tady na všechny minifigurky, co tady mám vystavený. A já to jdu takhle obejít tady z druhé strany a jdu vám ukázat, jak to tady vypadá takhle v té výstavce těch setů. Podívejte se na tu krásu, tohle je ten můj hlavní pohled na tu moji výstavu všech těch aut. Můžete si všimnout, že tady dole už ty dvířka jsem udělal v podstatě poloviční, abych tam mohl vystavit další auta. Tady ty krabice ty půjdou pryč, takže tady zase mám na další 3 auta velký a podobně. A do téhle části tady začnu dávat tyhle formule. Tady už vidíte tu první s touhletou ikonou tohle z toho závodníka Ayrtona Senny, takže toho už mám vystavenýho tady. A pak tam přibudou ty další dvě, Michael Schumacher a ta formule Williams. A co tady mám ještě nového tady v téhle vitrínce, tak to vám ukážu. A je to například tyhle části motorek, tady ta malinká motorka, kterou jsme společně stavili na streamu. Mně to přijde tyhle technik, rozměry těch motorek strašně roztomilý, takže proto jsem koupil i tam tu jednu v tom Lego Store, jak jsem vám ukazoval před chviličku na začátku. A tady je vedle toho ta červená Vespa, tak já si nemůžu prostě pomoct, ale tyhle malinký motorky se mi líbí, takže sem dám potom tu třetí k ním, to bude moc fajn. Pak je tady nové ještě tohle auto, to je Mini Mistra Beana, pokud jste neviděli video, tak se na to ještě podívejte. A potom je tady třeba ještě nový toto auto, to jsme taky stavili společně na streamu, to je retro auto starý více jak 30 let, takže to jsem si tady taky ještě takhle vystavil, takže tohle je moje aktuální takhle sbírka. A ještě aby se mi sem něco vešlo, tak jsem přemýšlel, že bych tyhle auta těch speedů, že bych je začal nedávat takhle, že teďka se jich tady vejde 2, 4, 6, 8, ale že bych je přeskupil takhle. Já vám to hned ukážu, jak jsem to myslel, a vešlo by se tady o jedno víc a tím pádem by potom se celkově tady vyšlo těch aut víc. No tak já jdu zkusit teďka to trošičku tady přeskládat a ukážu vám, jak jsem to myslel. A výsledek vypadá takto, vidíte, že se sem vejde o jedno auto víc než předtím, jsou to ty 6stadové speedy a když to porovnáte takhle s tou poličkou dole, tak já si myslím, že klidně by to takhle mohlo být, že prostě se sem vejde víc aut, lepší, aby to bylo vystavený třeba nahňácaný, než abych to třeba dával někam pryč. Takže já to jdu tady ještě víc takhle zredukovat celkově a pak vám to ukážu a aspoň zase ušetřím nějaké místo, protože těch speedů teďka vychází poměrně dost, takže za chviličku další update. A já mám tady tu levou část takhle hotovou, podívejte se, jak to vypadá. Já si myslím, že to vypadá i tak jako uspořádanějc a že to je docela fajn. Vždycky tady u těch
menších 6stadových jsem ušetřil jedno auto a je u těchhle z těch větších 8stadových. Podívejte se, já si myslím, že to vypadá dobře. Ty zadní auta prostě stejně jsou hůř vidět, ale lepší asi vystaveno takhle než nijak. A vidíte tady, jak už se šetří to místo. Já jdu dotáhnout teda i tady ten zbytek a uvidíme, kolik tady místa dostanu nakonec. Já mám všechny speedy přirovnaný, tady vidíte finále. Podívejte se, jak jsou krásně seřazený. A myslím si, že to vypadá docela v pohodě, že to není tak hrozný a já jsem ušetřil celou takhle tu jednu polici, takže nějakých 8 nových aut, takže to je úplně super. A ty nejnovější jsem dal takhle tady, ty jsem nehňácal, protože zatím tady místo je. Tady jsem dal tohle šílený auto modrý, nebo auto je hezký, ale spíš ty minifigurky jsou šílený, takže zatím ho nechávám takhle tady, ty minifigurky možná dám pryč a tady jsem přesunul Wallyho prozatím, než tady budu mít ty další formule, protože tady nahoru, kde byl Wally, jsem místo něho dal tohoto modrého kosmonauta, toho vidíte tady. Samozřejmě jsem mu musel dát místo toho červeného, to je MOG z Rebricable.com, to jsem skládal už asi, já nevím, před rokem nebo před delší dobou, tak jsem si říkal, že si tyhle dva zaslouží být tady spolu. Když se podíváme na toho nového modrého kosmonauta, který udělalo Lego, a potom na tady ten z toho Rebricable.com, tak všimněte si, že tady ten má tu uší helmu, což si myslím, že víc odpovídá tomu klasickému Spacemanovi, než tady ten od Lega, takže to si myslím, že je jediný taková malinká drobná chybička, protože ta helma je stejně velká, jako třeba u tohohle z toho závodníka a víme, že u toho kosmonauta by měla být uší, takže to je možná jenom taková drobná chybička, nebo co se mi víc líbí tady u toho červeného a ten taky může otáčet hlavou. Tady ten od Lega ne, i když má tady vzadu ten kyslíkový přístroj, no, takže to je taková malinká drobná chybička a takhle to teda tady u mě teďka vypadá. Já si myslím, že to je úplně skvělý pohled, moc se mi to líbí. Samozřejmě Lega je hodně, místa je málo, ale musím to tady nějakým způsobem takhle řešit. No. Takže schválně napište mi, jak se vám to líbí, co na to říkáte. Já jsem z toho docela nadšenej. Pokud ten vlog je nějaký moc dlouhý, tak za to se omlouvám. Děkuji všem mým členům, moc díky za podporu, vážím si toho a to už je raději pro ten vlog konec, aby to taky někdy skončilo. Díky za podporu, díky, že se díváte. Pište komentáře, jak se vám to líbí, nebo co byste udělali jinak a já se budu těšit u některého z dalších videí. Fanda do Lega Tomáš se s váma loučí. Ahoj!